Dobrý den, dnes si společně připravíme kuřecí prsa s cizrnou na dva způsoby. Jako první si upečeme ty kuřecí prsa. Osolíme a opepříme s obou stran. A opečeme na pánvi. Rozehřívám pánvičku, olej. Vyzkoušíme teplotu. Tak, kuře máme odpečené. Já už tu pánvičku teď vypnu a přidám ten česnek a mám tady ještě nějaké bylinky. Přendám tady na tady tu pánev nebo pekáček. Přidám i ten výpek, bylinky. Já jsem toho názoru, že pro ty kuřecí prsa je to nejlepší, když je dopékáme potom v troubě. Za prvé můžeme daleko líp kontrolovat tu teplotu, za druhý můžeme nechat takhle vysoký, takže se v troubě při těch 170-180 stupních během těch 10-12 minut hezky dopečou. Kdybych je pek na pánvičce, musel bych udělat jakýsi tenký plátek, který by se rychle vysušil. Takže takhle připravené kuřecí prso dám do předehřáté troubě a nechám upéct. Mezi tím, co se nám pečou ta kuřecí prsa, tak si připravíme přílohu. Bude to tentokrát cizrna. Já tady mám vařenou cizrnu. Tu samozřejmě je potřeba namočit ideálně přes noc, aby hezky nabobtnala. A potom tam mám nějakou mrkev a česnek, to jsem vařil společně. Přendám do mixéru. Přidám trochu olivového oleje. Citronovou kůru. Samozřejmě i osolíme a opepříme, protože při vaření těch luštěnin, včetně cizrny, samozřejmě není dobré přidávat sůl. Oni ty luštěniny potom v podstatě nejdou uvařit. A rozmixujeme. Máme rozmixováno. Tu rozmixovanou cizrnu přendám do misky. Už teď je ta kaše, dalo by se říct, velice dobrá. A já ji ještě dochutím. Přidám červenou nakrájenou papriku, červenou cibulku. Nemusíte se toho bát, může toho být klidně relativně hodně. Pálivou papričku, samozřejmě podle chuti. Zamícháme. A ještě nasekám petržolku. To může být opravdu hodně. Ještě jednou zamíchám. Výborně, máme hotovo. Tady ta kaše, to je takový typ ode mě, se dá používat takhle hned za tepla, anebo když ji necháte vychladnout, tak se vůbec nic neděje. Je to v podstatě taková cizrnová pomazánka, kterou můžeme použít třeba i tak, že si ji namažeme prostě jednoduše na chleba. Rád bych ještě připravil zeleninu, řapíkatý celer a mrkev. Já už tady ten celer mám nachystan. Je samozřejmě oloupan. Je i povařen. Stejně tak, jako tady ta mrkev. Takto připravenou zeleninu jenom krátce orestujeme na pánvi na olivovém oleji. Okořeníme. A i sem můžeme přidat trochu petrželky. Nahrubo posekané. Takže dokončíme petrželkou. Tak všechno máme hotové, jdeme pro kuřecí prsa do trouby. Tak já myslím, že to vypadá opravdu velice dobře. I to krásně voní. Já tady ještě trochu toho výpeku přidám k té zelenině. Tak se nám to potom vrátí do toho talíře. Nechám to tady chviličku jenom prochladnout, opatrně. K zelenině přidám ještě vařenou cizrnu. Takže budeme mít takovou cizrnovou variaci. Tak a můžeme servírovat. Ochucená cizrnová kaše. Zelenina. Dávám i tu šťávu. Kuřecí prsa takhle dvakrát prokrojím. Můžete vidět, jsou krásně šťavnatá. Dozdobím petrželkou. A nakonec zakápnu pár kapkami olivového oleje. Máme hotovo.
Toto jídlo musím říct, že je velice syté, ale zároveň lehké, protože jsou použité samé velice zdravé a lehké suroviny. Děkuji vám za pozornost a budu se těšit na vaření s vámi při nějakém našem dalším receptu. Dobrou chuť!